Nazdar všichni, jak se máte, já doufám, že dobře. Dnes tady pro vás mám nejnovější hodinky od Huawei, model Watch GT 3 Pro a musím říct, že upřímně jsem z nich byl nadšený. Protože když už se Huawei nedaří s telefonama, tak alespoň ty hodinky jsou taková ta jediná věc, která by měla zůstat v našem povědomí. A myslím si, že tady právě dnešní model v něm doopravdy zůstane hodně dlouho, takže bez dalších otloků pojďme rovnou na to. Na rovinu říkám, že tady ty 640 mm hodinky nejsou úplně tak zrovna jako sportovní záležitost. Jistě nějaký sportovní funkce a aktivity tady máte, ale spíše vidím jako takovej ten chytrej lifestyleový doplněk k vašemu mobilnímu telefonu. A to není špatně, je to právě naopak velice dobře, protože chytrý hodinky přece jenom nemusí být nutně pro sportovce a aktivní lidi. I my ostatní jsme například rádi za notifikace na zápěstí, za informace ohledně toho, jak špatně vůbec spíme, kolik jsme toho dneska nachodili, nebo jsme prostě jenom rádi za různý připomínky a vychytávky, které právě tady ty přístroje nabízejí. A právě to tady nový Watche zvládají naprosto na jedničku a co je ještě důležitější, alespoň teda pro mě, hlavně normálně vypadají, nejsou to takový ty obrovský jako nabobtnalý sportovní hodinky. Když se na ně podíváte, tak de facto nevidíte nic sportovního, vidíte naopak hezký a elegantně zpracovaný luxusní hodinky, který si sebou můžete vzít například do práce, na rande, na firemní večeři, nebo třeba já nevím, do opery. Prostě všude, kde během dne budete potřebovat. Plus pokud to teda vyloženě bude nutný, tak si s nima můžete jít i zaběhat, že jo? Což by se třeba s T-Rex dvojkama od Amazfitu, který jsem recenzoval minule, úplně tak nedalo, protože ty byly vyloženě sportovní, byly velký, odolný a jako myslím si, že třeba se sakem by vypadaly trošku blbě. Zároveň s tím ale Huawei neusunul na vavřínech a nahodil do hodinek ty nejlepší materiály, který měl k dostání. Hodinky mají titanový tělo, keramický spodek a safírový sklo, takže doopravdy máte tady to nejlepší, co můžete sehnat. Což třeba opět o těch plastových T-Rexech bez safírového skla úplně tak říct nemůžu. A jak je tomu vždycky u takovejhle hodinek, tak to poznáte zejména na ceně, která je něco okolo 10 000 korun. Ale na druhou stranu, pokud chcete takovýhle hodinky, které takhle vypadají, tak s tím zkrátka dobře musíte počítat. Nicméně, pokud byste chtěli něco doopravdy speciálního, luxusního, něco, co vás donutí říct wow, tak je to 43 mm verze tady těch hodinek, která je vyvedená v bílé keramice se zlatýma akcentama. A když mluvím o keramice, tak tím myslím, že tady je keramický naprosto všechno. Čili nemyslím jenom tělo hodinek, ale i samotný řemínek. Samozřejmě tady ta verze je určená víceméně pro něžnější pohlaví, je určená pro dámy, ale myslím si, že kdyby místo té jako zlaté barvy těch zlatých akcentů tam bylo něco ocelově šedýho nebo něco takového podobného a ten pásek by byl kožený, tak asi jako měním, no, protože taková kombinace by se mi hrozně líbila, ta keramika působí na první pohled doopravdy skvěle. Nicméně vrátíme se zpátky tady k našemu titanovému modelu. Hodinky jsou samozřejmě dotykový s tím, že po straně mají dvě tlačítka. To horní funguje zároveň i jako jakási otočná korunka a druhý je takový hodně nízkoprofilový, by se dalo říct. Oproti minulým GT 2 Pro je to trošku změna a nevím, jestli úplně k lepšímu, protože to nízkoprofilový tlačítko se mi třeba osobně moc nelíbí. A tím, že máme pouze jedno doopravdy viditelné tlačítko vpravo nahoře, tak to celý vypadá tak trošku jako divně, nesouměrně, ale jako každý máme samozřejmě jiný názor a vkus, takže vám to úplně neberu, pokud se vám líběj. Za mě bych to spodní tlačítko prostě nechal normální a nedělal ho nízkoprofilový. Pokud jde potom o řemínky, tak ty jsou jako vždycky 22 mm a jsou samozřejmě vyměnitelný, s tím, že z celý té řady, kterou Huawei u tady těch hodinek nabízí, tak se mi líbí právě tady ta moje kožená verze. A abych nezapomněl, tak displej je 1,46 palce velký, je to AMOLED s rozlišením 466x466 pixelů a jasem až 800 nitů. A za sebe tady nemůžu říct ani popel, protože ten displej se mi reálně hrozně líbí. Má skvělý barvy, nevidíte tam prakticky rastr, na sluníčku má výbornou světelnost a taky má velice dobrou odezvu. Jak ale víme, tak vzhled není úplně tak všechno a samozřejmě taky záleží na tom, co se skrývá uvnitř. Tady vás ubezpečím, že Huawei se o všechno postaral a výbava senzorů a různých měření je vskutku bohatá. Hlavní TrueSync 5.0 Plus senzor se vám postará o přesné měření srdečního tepu, monitoring spánku, informace ohledně stresu, kyslíku v krvi, teplotě, krocích, spálených tucích a tak dál. Prostě takový ty denní měření. A nebo tady máte nově takový perličky, jako je EKG, měření obsahu kyseliny mléčný ve svalech, anebo třeba analýza stuhlosti tepen. Jak jsou potom tady ty měření přesný, tak to vám úplně nedokážu říct, protože u hodinek jsem se s tím setkal poprvé a u doktora mi tady to nikdy neměřili, ale jako podle všeho i přesto, jako že mám očividně nadváhu, tak mám tepny OK, takže jako děkuju hodinky, jako že jsem zdravej, víceméně.
Jak teda můžete vidět, je toho doopravdy hodně a to jsme se ještě ani nedostali ke sportům, které je tady něco přes stovku. Od běhu a plavání až po takový ty klasický bizárky, jako je laser game, bungee jumping nebo třeba bowling. Ohledně nějaký ty odolnosti, tak jak jsem říkal, máme titanové tělo, safírový slíčko, ale to samozřejmě není všechno. A kromě jako normálního plavání a sprchování se s hodinkama nově taky můžete potápět, a to až do hloubky 30 metrů. Hodinky jsou na to certifikovaný a reálně mají tři úrovně odolnosti. IP68, 5 atmosfér a takzvaný dive, což je podle všeho norma pro potápěčský příslušenství pro volný potápění do 30 metrů. Osobně mi to teda přijde takový trošku nahodilý, že zrovna takovouhle specifikaci tady máme, ale jako OK, za mě je to rozhodně fajn a jsem rád, že to tady máme, protože jsme zase o krok dál jako něčemu lepšímu a velkolepějšímu. Ještě jsem teda zapomněl, že sportovce by navíc měla potěšit podpora mnohopásmových GPS. Z těch chytrých funkcí vás potom potěší notifikace, kompas, budík, stopky, počasí, kalendář a já nevím co ještě, plus taky možnost přehrávat hudbu přímo z hodinek. Respektive k hodinkám připojíte sluchátka, nahrajete do nich hudbu a můžete poslouchat i bez telefonu. Co se týče notifikací, tak na ty tady můžete odpovědět, ale pouze skrz přednastavený zprávy nebo smajlíky, podobně jako tomu bylo právě u Amazfitu. Což je trošku škoda, protože vzhledem k tomu, že se dá s hodinkama i normálně telefonovat, tak by jeden očekával možnost nějakého nahrávání krátkých hlasových zpráv, nebo alespoň možnost ty zprávy hlasem nadiktovat. Jako, žít se bez toho dá, ale myslím si, že to je škoda. Myslím si, že Harmony OS, tedy operační systém tady těch hodinek, je fajn, podle mě je přehledný, je hezky udělaný, je svižný a hrozně mě potěšilo, že do takové té šachovnice, do toho velkého meníčka, kde jsou všechny ty aplikace, tak si to můžete upravit podle sebe a můžete si to vyházet, dát si tam jiný apky a tak dál. Čili to je jako hezký plus a kdyby vás to samozřejmě omrzelo, tak je nemusíte mít tady v tom šachovnicovém poli, ale můžete mít i normálně v kolotoči. Mimo to si ale stejně tak můžete přemapovat to spodní tlačítko a nastavit si tam třeba hudbu, kontakty nebo já nevím, já tam mám nastavení, přišlo mi to asi jako nejlepší volba. Nicméně, například placení skrz hodinky bohužel momentálně nefunguje, ale podle všeho se na tom pracuje a mělo by být spuštěný někdy do konce roku, si myslím. Takže v budoucnu by aplikace Curve měla již fungovat a vy byste normálně skrze hodinky mohli platit, podobně jako tomu u Garmin Pay nebo Google Pay. Na to, že se potom jedná o víceméně uzavřený systém, tak si myslím, že pokud nejste doopravdy hodně náročný, tak budete víceméně spokojený. No a pokud jde o výdrž tady těch hodinek, tak baterka o kapacitě 530 mAh by podle všeho, alespoň podle Huawei, teda měla vydržet něco okolo 14 dnů používání. U mě to třeba bylo tak, že s tím, že jsem měl zapnutý jenom některé funkce a neměl jsem spuštěný Always on Display, tak jsem se v průměru dostal na zhruba 12 dní takového polonáročného používání. Což si myslím, že mi přijde fajn, protože já jsem třeba z ostatních hodinek zvyklý je nabíjet tak jednou týdně, takže s dvoutýdenním nabíjením jsem doopravdy neměl žádný problém, vlastně jako naopak, že jo. A co mě ještě potěšilo, tak to byla nabíječka, která je bezdrátová a magnetická. Myšleno, že nikde nejsou žádný peny, takže hodinky nemusíte nijak upravovat a prostě stylizovat je tam, aby to fungovalo, ale prostě tam hodíte, oni se automaticky přicvaknou a nabíjíte. Hotovo. Mobilní apka je potom stejná jako u jakýchkoliv jiných Huawei hodinek, jmenuje se Huawei Health neboli Zdraví a de facto ji máte k tomu, abyste si tam nastavili, co budete potřebovat. Což například ve vašem případě bude znamenat spustit různý měření, přizpůsobit plochu, vybrat ciferníky a hlavně co je nejdůležitější, tak tady dostanete doopravdy detailní přehled o všem, co jste dělali nebo si nechali měřit. I když je potom Harmony OS, jak jsem říkal, uzavřený systém, tak přece jenom pár aplikací sem dostanete, ale počítejte s tím, že jsou prostě od Huawei a jsou... když to řeknu normálně, tak jsou naprosto k ničemu. Když to shrnu, tak oproti loňskému modelu Watch GT 2 Pro jsou trojky lepší a podle mýho použitelnější. Pokud žádný podobný hodinky nemáte, ale chtěli byste, tak si myslím, že tady trojky jsou určitě zajímavá volba. Počítejte ale s tím, že za ně dáte právě těch 10 000 korun, což je třeba na můj vkus doopravdy hodně. Jak to potom máte vy, tak to nechám už na vás, ale za mě jsou to solidní a hezký hodinky, které mají spoustu funkcí, dlouho vydržej, jsou odolný a já je můžu rozhodně doporučit. Tak jo, to by pro dnešek bylo naprosto všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dejte like, klidněte na zvoneček, dejte taky odběr a uvidíme se někdy příště, ale mezi tím nechte mi ještě pod videem nějaký ten komentář o tom, co se vám na hodinkách líbilo, co se vám nelíbilo a jestli třeba uvažujete, že si jako koupíte, jestli těch 10 000 korun už je na vás hodně, nebo prostě je to jako 10 000 korun. Takže tak, díky moc za sledování a čus příště.